Dobrý den. Dobrý deň. Naschledanou. Dovidenia. Ano. Hej. Ne. Nie. Mám hlad. Som hladný. Mám žízeň. Som smedný. Potrebuju pomoc. Potrebujem pomoc. Děkuju. Ďakujem. Jmenuji se Tereza. Volám sa Matúš. Snídaně. Raňajky. Oběd. Obed. Večeře. Večera. Pracuju každý den, kromě víkendu. Pracujem každý deň, okrem víkendu. Chtěla bych zmrzlinu. Prosím si zmrzlinu. Je mi 30 let. Mám 36 rokov. Žiju v Praze. Žijem v Bratislave. Mluvím česky, ale rozumím slovensky. Hovorím po slovensky, ale rozumiem po česky. Ty jo. Ty kokos.